Ahoj, tady Milan. Vítám vás na prvním videu na mém novém kanále. Právě jsem si koupil novou kameru a řekl jsem si, aby se neválela zaprášená doma na poličce, vytažená 2x, 3x ročně někam na výlety. Takže občas natočím nějaký vlog a hodím to sem, protože se zabývám pár takovýma pro někoho možná nevšednějšíma věcma. Rád cestuju po Evropě, mimo Evropu, takže jsem hodit občas nějaký cestovatelský vlog. Potom mě baví osobní rozvoj, takže taky nějaký funkční ověřený moudra, který jsem si vyzkoušel, který mi fungujou. Třeba to někomu pomůže. No, pak se zabývám biohackingem, to je zdokonalování těla, mysli, různé vychytávky bych vám ukázal, začátky otužování, nějaký terapie červeným světlem, takovéhle věci. Pár věcí už používám nějakou dobu, něco testuju, nějaký suplementace, tak se o to tady taky podělit a uvidíte. Třeba se tady najde někdo, kdo s tím začíná a potřebuje nějakou radu do začátku, tak to třeba někomu pomůže. A to je zatím asi tak všechno. Tak snad co nejdřív natočím nějaký další video a hodím to sem. Tak čau.